Od 27. října platí zvýšený dohled strážníků nad pražskými hřbitovy. Památka zesnulých nebo také dušičky, jak svátku lidé říkají, je totiž každoročně velké lákadlo pro zloděje, kteří se zaměřují zejména na osamocené seniory. Nasazeni budou i naši kolegové se služebními psy, a to zejména v nočních hodinách, a strážníci se budou zaměřovat zejména na krádeže osobních věcí, návštěvníků hřbitovů. Dále se budou věnovat i krádežím ozdobných prvků, které zbývají z barevných kovů, ale i parkovací kázni a prevenci proti vloupání do zaparkovaných vozidel. Správa pražských hřbitovů se také snaží snížit kriminalitu tím, že zejména na největších a nejnavštěvovanějších hřbitovech například rozšiřuje kamerový systém. Posílili jsme i fotopasti a i jsme změnili některá místa, tak jak víme, která místa jsou nejohroženější nebo nejodlehlejší. Tak můžeme se pravit třeba o hřbitově v Záběhlicích, v Podolí a na některé části třeba tady na Olšanském hřbitově. Opět platí, že by si lidé raději neměli sebou na hřbitovi nosit cenné věci. Na některých hřbitovech si je když tak mohou odložit. 100% bych doporučil, aby si lidi dávali pozor na své osobní věci, na kabelky, na tašky a podobně. Případně na hřbitovech s ostrahou, to jsou ty velké hřbitovy, můžou využít, říkáme to stále, to, že ty kabelky a cenné věci můžou nechat u vrátného na vrátnici v zamykatelné skřínce. Lidé by také neměli hřbitovy navštěvovat těsně před zavírací dobou, měli by přijít raději ve dřívejších hodinách. Nicméně nad pražskými hřbitovy budou během dušiček bdít stovky strážníků. Strážníků bude dohlížet zhruba 200, ale je to v rámci těchto opatření, které probíhají více než týden. V některých případech, zejména na největších pražských hřbitovech, co jsou hřbitovy, které jsou tady na Vinohradech, budou i nasazeni i naši strážníci na služebních koních. Podle vedení jejich správy jsou pražské hřbitovy na dušičky připravené a uklizené. Také letos budou mít lidé na uctění památky svých zesnulých o hodinu více času. Hřbitovy budou otevřeny do 6 večer. Jan Varga, Televize Praha.